Dobrý den, vážení diváci. Mým dnešním hostem v pořadu Lékaře radí je šéf lékařka léčeben A a B Klimkovických sanatorí, paní primářka Jarmila Zipserová. Dobrý den, paní primářka, vás u nás vítám. Dobrý den. Paní primářkou, mohla byste prosím na úvod stručně divákům sdělit, co vůbec sanatoria Klimkovice poskytují? Naše lázně se zabývají léčbou tří hlavních směrů. První směr jsou to pohybová onemocnění, potom onemocnění nervová a gynekologická. Od vlastně loňského roku jsme ještě rozšířili naši nabídku, a to sice na dětské léčebně o léčbu obezity a kožních onemocnění a na dospělé léčebně o léčbu pacientů s diabetem. Druhého typu. My bychom se dnes měli bavit o některých léčebných metodách, které klimkovická sanatoria poskytují. Já bych pro začátek ráda začala tzv. klimterapi. O co se tedy jedná? Tato metoda je v našich lázních vlastně užívána od loňského roku, kdy jsme měli poprvé kurz s paní Izabelou Koštelny, která je vlastně tvůrcem tohoto konceptu. A celý loňský rok jsme se zabývali hlavně péčí o dětské pacienty. Od letošního roku jsme začali tuto terapii nabízet i dospělým pacientům. A tato terapie je vlastně postavená na takzvané neuroplasticitě mozku. Mozek každého člověka, ať je jakoliv starý, mladý, dokáže se měnit, ale musíte vidět, jak ty mozkové uniky oslovit a jak je vlastně tvarovat to nám dává obrovskou naději právě u pacientů, který mají nějakým způsobem ten mozek postižený a vykazují takzvaný neuromuskulární deficit. To znamená, když máte postižený mozek, tak nějakým způsobem se to projeví právě v těch pohybových vzorcích. A klimterapii není jenom prostě nějaké cvičení, ale je to skutečně koncept. Ten koncept je postaven na několika bodech. První bod je speciální cvičební jednotka, která trvá tři hodiny, ve které my využíváme jednak tzv. EUE klece, která nám umožňuje ovlivnit jak svalovou sílu, tak vlastně celou posturu. A dál využíváme takzvaný speciální obleček, který se mu taky někdy říká kosmický obleček, který umožňuje zase pacientům, kteří právě nemají ty svaly, a nemohou vytvářet svalové vzorce, tak jim umožňuje vlastně jednak vytvářet zpevní to tělo, ale jednak pomáhá také tomu fyzioterapeutovi, protože jinak by ten klient de facto ten pohyb nebyl vůbec schopen vykonat. Navíc ten systém, který ten obleček v sobě má, vám pomáhá i korekci postavení kloubu, vůbec postavení postury. V TEU KLECI cvičíme jednak bez toho oblečku, ale cvičíme taky s tím oblečkem a co je velice zajímavý využití je v cvičení v takzvaném spajdru, kdy většina našich klientů právě tady s tím neuromuskulárním deficitem je vázaná buď to na voziček nebo na berle, nemá v podstatě vůbec schopnost pohybovat se v prostoru a nemá v podstatě ani správně načtená svá tělesná schémata. A právě díky tomu spajdru, což vypadá opravdu jak pavouk, Protože klient je v tom oblečku má, je připevněn vlastně v kleci pomocí pružných lán, která ho jistí. Takže on si může skutečně s tím svým těžištěm pohrávat a i fyzioterapeut ho přesně vede, aby právě si navnímal svoji polohu, navnímal si své tělesné schéma. Tady k této cvičební jednotce využíváme našeho přírodního zdroje a to je Jodobromová solanka. To je opravdu úžasný, že my máme de facto mořskou vodu Vodu přímo v lázních. Je to voda, která má spoustu různých účinků, ale to, co právě využíváme při klimterapii je, že výborným způsobem ovlivňuje spasticitu a ovlivňuje i má analgetický účinek, takže ovlivňuje i ty bolestivé stavy u těch našich pacientů. Paní primářko, já bych se zeptala pro koho je tady klimterapie určena? 80 našich klientů jsou pacienti s dětskou mozkovou obrnou, ať už jsou to děti nebo ať jsou to dospělí. Druhou takovou velkou skupinou jsou pacienti po úrazech hlavy a mozku a třetí jsou pacienti po cévních mozkových příhodách. I tady vlastně jsme schopni touto metodou výrazně tento stav ovlivnit. Samozřejmě není to o tom, že pacient projde čtyřtýdením tím cvičením a tady tou terapií, ale je potřeba v tom pokračovat. Jo? Opravdu je to dlouhodobá záležitost. Tato metoda tady není určena pouze pro děti, je i pro dospělé. Jak je tedy náročná? Ta terapie vlastně se jmenuje terasjut, to znamená terapie, která je přesně ušitá tomu klientovi na míru. To znamená, že jinak budeme cvičit s váma, jinak bychom cvičili s někým jiným, podle toho, kde ten pacient má ty deficity. A jakých výsledků se dá v rámci klimterapie dosáhnout? Vždycky závisí na tom postižení. Můžu vám třeba zmínit příklad našeho řekla bych trošku i mediální hvězdy Vojty. To je pacient, který vlastně dvakrát prodělal tady tuto, tuto terapii. Je to 16-letý hoch s dětskou mozkovou obrnou, tak on přišel o dvou francouzských holích. Jo. Po tom prvním čtyřtýdenním cyklu on dokázal Používat už jenom jednu francouzskou holy a po dalším čtyřtýdenním cyklu, který se odehrál, myslím, do půl roku to bylo, teď dokáže chodit i bez, bez té hole. Což pro ně je úžasné, protože třeba mě osobně říkal, že pro něj bylo nepředstavitelné stoupnoci a dát si ruce do kapes. Pro nás to připadá, že to je naprosto normální, ale těmto dětem nebo lidem se otevírají nové světy, takže to je potom pro nás největší satisfakce. Celého toho procesu. Ty výsledky jsou různé. Já jsem zažila děti, které po terapii dokázali mluvit, protože ono ruku v ruce s rozvojem motoriky jde i rozvoj kognitivních funkcí, takže zažila jsem nesmírně emotivní moment, kdy nám jedna holčička po té čtyřtidenní terapii prostě řekla svoje první slovo a to slovo bylo máma, takže musíte uznat, že potom ty emoce jsou hodně, hodně silné. Nebo máme pacienty po těch cevních mozkových příhodách, kteří nepohli končetinou a najednou zjistili, že, že, že ty prsty se hýbou, že ta ruka se hýbe. Tak to byla klim terapii. Já bych se ráda teďka pobavila o takzvané CI terapii. O co se jedná v tomto případě? Je to také terapie, která vychází z té neuroplasticity mozku. Je trošku jinak, jinak koncipovaná a to tak, že vy se zaměříte čistě na jednu část těla, kterou potřebujete zlepšit. Je především určena pacientům po cévních mozkových příhodách. Nezáleží to, vůbec na tom, jak ta cenní mozková příhoda je stará. To znamená, bereme i pacienty, kteří třeba mozkovou příhodu prodělali před pěti, šesti roky, ale máme určitá kritéria. Měl by, měl by ten pacient v podstatě mít aspoň částečně zachovalou hybnost na horní končetině, na dolní taky. Jako úplně plagickou končetinu ta potřebuje klimterapii. Ale pokud je ta končetina paretická, tak už se s ní dá pracovat v právě s CI terapii. Ta CI terapie má zase čtyři, čtyři takové oddíly. První je takzvaný behaviorální kontrakt, to je taková smlouva, jo, protože CI terapie tam jde o Takový ten moment uvědomění si. Protože spousta pacientů, a nejenom s cevní mozkovou příhodou, ale jak jsme si vyzkoušeli například i s roztroušenou sklerózou, v, v okamžiku, kdy cítí nějaký deficit na končetině, tak ji přestane používat a nepoužívají vlastně na nevědomé úrovni. A náš mozek je ta úžasný, on funguje v rovině, co nepoužívám, to vyřazuju. Takže on, mozek, když vy nebudete používat jednu ze svých končetin, tak on prostě ty dráhy vypne. No a naším úkolem a vůbec tady cílem té terapie je zase ty dráhy, dráhy, obnovit. Takže ten behaviorální kontrakt je vlastně seznámení s celou metodou, ale co je tam taky důležitý je to, že my vlastně se domluvíme a ten pacient nám to podepíše, že od toho okamžiku bude používat hlavně tu postiženou ruku. To znamená, my na tu zdravou ruku navlečeme rukavici a zase je to všechno v rámci bezpečnosti, že při těch přesunech, pokud pacient potřebuje používat obě dvě ruky, tak rukavice je sejmuta, ale jinak v rámci té terapie a to cvičení prostě pořád má tu ruku, tu zdravou fixovanou. To znamená, my nutíme toho pacienta používat tu postiženou ruku. A jak vypadá ta CI terapie v praxi? První část je behaviorální kontrakt. On si musí uvědomit, že bude používat jenom tu postiženou ruku. Druhá část je takzvaný deník. Každý den kvalitativně, kvantitativně zhruba 30 otázek probíráme, co tou rukou zvládl a udělal. Takže on každý den si uvědomuje, jo, mám tady tu ruku a musím ji používat. No a pak je třetí část, takzvaný shaping. Neboli tvarování. To znamená, že my máme přesně standardizovanou řadu úkolů, který ten pacient dělá na čas, zase kvalitativně, kvantitativně. A to prostě je takový drill, to pořád opakuje, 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 opakuje. A pak je část, který říkáme task practice neboli procvičování, a on se ty jednotlivé úkoly z toho shapingu vlastně snaží přenést do, do, té, jakoby, do těch denních činností. Takže tohle toto probíhá zase nějakých dvě a půl hodiny a každý den intenzivně, intenzivně, intenzivně. Ono, ta intenzivnost je strašně důležitá, protože tím vlastně my neustále, jak já říkám, posíláme SMSky do toho mozku a prostě jednoho krásného dne ten mozek prostě musí odpovědět. Když mu tam budete posílat jednu SMSku za rok, tak ho to moc nebude jako Oslovovat, takže musí, musí to být fakt intenzivní. Ten proces trvá tři týdny, ale tím, jak já říkám, ta hra nekončí. Ten pacient dostane úkoly na domov a doma zase to provádí znovu a znovu. Poslední terapii, kterou bychom měli zmínit, je takzvaná šrek terapii. O co se jedná tady v tomto případě? No, to máme teďkom novinku. My jsme jediné lázně v republice, kteří, který mají takzvaný Newsland. Ono je Důležité si říct, že pacient, který má postižený mozek, nemá postižený jenom jenom motorickou složku, ale má i senzitivní. New je speciální místnost, kde vlastně toho pacienta oslovujeme nebo mozek oslovujeme vlastně na všech na všech úrovních, protože naše poznávání světa vlastně je založeno na vnímání našich smyslů. Takže pacient, který má postižený mozek, nevnímá správně barvy, špatně vlastně má nastavený zrak, sluch, čich, hmat, všechno toto je nějakým způsobem ovlivněné. A právě ve snuzlu dochází k tomu, že ten člověk začne znovu, znovu de facto objevovat svět. No a takovou úžasnou nadstavbou je v podstatě takzvaná psychomotorika ve vodě a používá se tam taková my tomu říkáme tady křidelka, takzvané šrekovy kruhy. Jsou to taková speciální křidelka, kdy vy opravdu můžete dát jak malého pacienta, tak vlastně dospělého člověka do vody a tam s ním provádíte určitá cvičení. V té vodě opravdu se hodně lidí uvolní a dokáže vykonávat takové pohyby, které prostě nasouší vám nikdy, nikdy nevytvoří. Někteří pacienti už si tady tuto metodu Vyzkoušeli a byli, byli s ní velice nadšeni, Takže kromě s newslandu v místnosti, de facto od příštího týdne bychom měli mít tady tuto terapii Šrekovu taky pro naše pacienty k dispozici. Paní primářka, já vám moc děkuji za naše dnešní povídání. Přeji vám, ať se vám daří, mějte se hezky a nashledanou. Děkuji, taky vám přeji, ať děkuji. se vám všechno daří. Vám divákům děkuji za pozornost. Příjemný zbytek dne.